Kapitán je teďka Mirek. Má to u sebe. Proč se to ale vzdáváš, ty vole? Nejsou výsledky. A co, vole? Dobré, ale já to vyhodím, jo. Ty jsi jak ten Ital, loď se potápí, tak ty mizíš, co? Kolikrát můžeš ještě přijít? Dobré, tak loď se potápí, tak na nosou, že? Kapitán, vole. Zaposlední to řekne, ty vole. Kdybych byl já kapitán, tak já to jinak uvedu to mužstvo. Říkám, hlavně Foldy v klidu. Foldy byl úplně v klidu, až do klíčky. A teď budeme nahrát všichni šajtry. Já jsem byl... Moment, co to bylo, to bude Ty to šajtlí, vole. Tvoje podlaciskové na trénink. Tady jak na zápase se hrají šajtry. Jo, vole, dej mu to trošku 2 metry před něj, ne? Znamená to, čím hlučnější, tím zabavnější. Asi jo. Tak. Ne, tím máme tohle v práci. Jakože vtipnější. Počkej, tohle ti řeknu. Ne. Já ti říkám, že já mám kamoše a on má bráchu. Ne, já ti říkám. A ten breka. A můj 85letý děda, který neslyší a byl se na... A můj 90. Tak říká, Který slyší. tak říká, já už s nima na pivo nejdu, oni jsou trošku hlučnější, vole. Já říkám, Já už s nima na pivo nejdu. jak říkáš, zdravím.